Ahoj děti, jsme na straně nadepsané E prázdný obdelník a budeme pokračovat druhým cvičením. Vidím, že i druhé cvičení má dlouhé zadání. Opět si ho přečteme společně. Jdeme na to. Říkej, vytleskej a napiš slabiky me le le tak přečetli jsme zadání a budeme řešit postupně takže nejdříve si řekneme co mm, asi co je zde na obrázku tak tady je no řekni mi to výborně metr mm, paní doktorka mm, ne jinak ještě jinak aby jsme mohli napsat nějakou tu slabiku. Lékařka, výborně, ty jsi na to přišel. Nebo ty taky? Výborně. Tak, a tady je? Jasný, to víte všichni. Letadlo. Tak, teďka rozdělit na slabiky pomocí tleskání. Říkáme tomu vytleskej. Takže ten metr rozdělte. Metr. Tak, a budeme psát slabiku jakou? Na začátku slova metr je me. Tak jak se píše me? Nejdříve motýl, motýl, m a hned vedle přiletí na kytičku e. Tak, takhle jsem to napsal, ale já to mohu i takhle přesunout. To vypadá lépe, ale... Snažil jsem se. No, a to byla ukázka, a vy ta další dvě slova vyřešte samostatně, přerušte video a taky si připravte potom dál ještě tabulku se stíratelným fixem. Budeme pokračovat v procvičování interaktivním cvičením. Tak, přerušte video. Děkuji zkontrolujeme. Tak tady je ta lékařka. Lékařka. Dopsali jste lé, motý l, přiletěl na dlouhé e. Letadlo, letadlo, le. Ještě řešení, to většinou je takové velké, ale m. přečteme me, le, le. Fajn, tak máte připravenou tabulku. No a ten, co? Jo, metr, to jste si řekli. Na tabulku napište slabiku, na kterou začíná slovo metr. Výborně, motýl, kytička. Tak, ukažte. A já to opíšu, spíš takhle použiju. Metr, me. Řekněte si, co vidíte. Rozdělte na slabiky a napište nejdřív motýla a hned vedle kytičku. Tak, ukažte mi to. Meloun, me, lone, me. Výborně, jdeme dál. Smažte a tady máme. To je pro vás jednoduché. Rozdělit první slabika, napsat. Motýl kytička. Ukaž. Fajn. Letadlo. Letadlo. Le. Tak. Pozor. To je pán ne paní. Rozděl. Uh -huh. A píšeme. Uh -huh. Motýl a pozor, Lékař. slabíka, lé. Máte tam čárku? Výborně. Tři jsou tady. Mhm. Pokud někdo nestíhá psaní, tak si vždycky přerušte na chviličku video, napište a potom si ho pusťte dál. Meče, meče, me. Uhum, ukáž, Ať to dobře vidím. Léky, lé. A teď jsem zvědavý. Tohle už jsme dlouho nedělali, tohle slovo. Láhev, la. Lá. Máme čárku, že jo? A ještě jedno slovo. Mhm. Motýl, kytička. Ukaž. Uhum. Lanovka. La. Tak, výborně. Takže máme hotové cvičení, které jsme si ještě důkladně procvičili.